Dneska s klukama dokončujeme hráz, stavíme to už po páté. To vždycky nějaká kunda rozjebala. Fakt nevím, čím jsem si tohle zasloužil. Pořád jen jdi skládej, drž hubu jak idiot s ocasem. Kurva, Romané. Táhni pro nějaký dřevo, došly nám klacky, kurva. Proč? Vždycky já musím tahat to největší hovado kládu z celého lesa. Bosem. Dobrák bobr. Čurák bobr. Do piče. Jestli to byla hráz, tak si ujebu zuby. Do piče, hráz. Do piče, úzas. Mrdám to. Už to nestavím znova. Jedem do oby. Tak hoši, Franta zajde pro fošny, Milan pro vruty a Lojza. Lojza zajde do večerky pro ruma. Dneska se najebem, hoši. Pijem. Do prdele. Jsme to včera asi trochu přehnali, co kluci? Mám v hubě, jak kdyby mi tam medvěd s hračkou nakreslil autoportrét. Ty vole, Romane, ty svině nás ojebali o 30 mega.